možnosti pouze v úzovkách přívozů. Této ještě jednou, jo, zase láte. Že tak viděl právě jeden Super 16, která je opravdu nabitá a opravdu se máme dneska ještě na co těšit. Takže máme v první rudě 4 opravdu silné 16. Dominik Senegačník, Rakousko, Tomáš Huda, Česká republika, Býba, Libor Teješ, Audi a Petr Třešňák, Pauhé Polo. Budou startovat k poslednímu svému pokusu. A je startováno. Tomáš Huda, Dominik start a výmá se tuto chvíli vedení. Co to Libor Teješ? Řešňák asi velmi chytře Joker, když se tlouc tím předem. Tak teď se dojde Košňák, vidíte ještě. Závodec velmi střední Evropy, tam porazil Dominika Senegačníka, kterého má teď před sebou, takže jeho skal 100% býva, kdy bude. Super 16.